Lunák červený je dravý pták. Jeho dlouhá a úzká křídla mají rozpětí 140 až 165 cm váží 1200 až 1600 gramů. Zbarvený je rezavočerveně a na spodní straně křídel má bílá pole. Charakteristický je pro něj hluboce vykrojený ocas. Jeho potravu tvoří převážně drobní savci, ptáci a ryby. Požírá hlavně mršiny, ale také odpadky, za kterými létá na skládky a smetiště. S tím také souvisí jeho další záliba, a to ve sběru starých hadrů, papírů, plastových pitlíků, kostí a dalších odpadků, které často zapracovává do hnízda při jeho stavbě. Tento odpad lze potom často najít pod hnízdem. Hnízdo, které má průměr do jednoho metru, je tvořeno větvemi a luňáci si jej staví vysoko na stromech. Doba inkubace obvykle dvou až čtyř vajec je 28 až 32 dní. První dva týdny na hnízdě krmí mláďata samice, která jim trhá potravu přinesenou samcem, později krmí oba rodiče. Mláďata potom hnízdo opouští po 40 až 50 dnech. Luňák červený se vyskytuje převážně v západní a jižní Evropě a na britských ostrovech. V posledních letech se však rozšířil také do střední Evropy. Ptáci hnízdící ve střední Evropě na zimu migrují do jižní a západní Evropy. Populace luňáku červených hnízdící v západní a jižní Evropě je stálá.